Toto je Ojoch. Povolání kocour. Velký milovník pohodlí, dobrého jídla a kvalitního čtení. Jedno nahoru a mlíku, no to snad ne, dva body dolů. Cože? Obsadili Krym, no to snad... Jo, a nemá rád, když mojeho pohodlí někdo narušuje. Což dělá tetinka Mydlinka každou chvíli. Ojochu, v našem čistém městě tleje nějaká zkaženost a ty si klidně čteš noviny? No to snad ne. Vždycky, když tohle Mydlinka řekne, musí se do práce. Bez odmlouvání, nasedni si a letíme, není čas se hádat. No to snad ne, tak by mi ještě scházelo, ještě jsem nedočet sportovní přílohu a ještě bysme měli jít pracovat, no to snad opravdu není možný. Vojtajks jeden. Dělej, nasedni si do kouzelnýho k belíku a letíme vyčistit město od všech špín. No a to už Ojoch raději mlčky sedí ve svém létajícím k belíku a následuje svoji paní. Miau, a kdo je tu tentokrát? Miau. Přepep Smradinoch, pustoší okolí sochy! A panašku sem, a panašku tam, a nepořádek já si udělám. Vyzývám tě k souboji, Přepepři, na život a smeták, Ojochu, připrav bubrinky! A to se mi dobrý zmáčknout knoflík, no to je složitá práce. Já jsem, tak nevzdám, mě neumíješ. Chyně se mohl zůstat domů. Stejně mě tu na nic nepotřebuju. A Ojoch to nakonec vzdal a nechal je, ať se perou. Že bych ukončil spory trochu jinak? Jen pár kulek? Ratata, to je kadence. O, to bych zvládl, ale kdo by mi pak vařil? No a kde bych bydlel? No to asi ne. Ojoch bude muset zapracovat na lepším plánu a tak šel a přemýšlel. Eru, Ernu, co to je? Vojna a mír, no kdo to napsal? Na západní frontě klid, takovej brak, no nic toho mi nepomůže. A hele, to je ono, pořádný guťák, ten musí vyřešit všechny moje problémy. Tak to máme střední plamen, jednu desku, mírně rozvaříme, trochu zázvoru, trochu hřebíčku, muškátový oříšek, no Polreich by mě záviděl, no ale to voní. No teď to jenom nalít tady do konvičky, mňau, jo, stolování, to je základ. Jo, teď to jenom nevycvrndat, jo, tamhle, jo, pozor, pozor, to je tolik lásky. Haló, můžete si dát chvíli pauzu, je čas na čaj. Ojoch už se radoval, skočili mu na to, už viděl, jak to mezi nimi skří, ale pro jistotu se schoval. Nepotřebuje vidět všechno a taky, kdyby to nevyšlo. Přepepři. Mydlinko, má lásko. Jo, hurá, vyšlo to. A teď se budu mít jako v ráji, už žádná práce, no to se mám, opravdu. Ajajaj. No co se to teď stalo? No to snad ne. Ojoch sice rozdal po cestě hodně lásky, ale že ta láska oživí sochu, to nikdo nečekal. A že se ta socha zamiluje, no to už vůbec ne. Jojo, já tě mám taky rád, ale najdi si někoho většího, někoho sobě rovnýho, no pomoc! Mňau!